Na ty dítě stálo, strna hrdla křičelo, podej si jen trochu málo, ty cikáně mlčelo. Poledne v tom okamžení, táta přijde z roboty a mě hasne uvaření pro tebe, ty zloboty. Noč ven za rakočárek, hrej si tu máš kohouta, než kohout musí husárek, Bůh plác letí do kouta. A zas do hrozného křiku i podejště sešeň sám, že na tebe nezve díku, po lednici zavolám. Pojď si broň ty polednice, pojď vem si ho zlostníka, a hle tu rozpu světnice dveře zlehka odmyká. Malá hnědá tváří divé, pod plachetkou osoba, o oberlích sehnáty křivé, hlas mi sice podobá. Pejsen dítě, Kriste Pane, odpusť hřích hříšnici, div, že smrtí neopane, ejhle tuď po lednici. Ke stolu se blíží tiše, polednice jako stín, matka hrůzou sotva díše, dítě chopíc na svůj klín. A plynouc zpět pohlíží, běda, běda dítěti, polednice blíž se blíží, blíž a již je v zápětí. Již stahuje po něm ruku, matka tisknout z ramena, pro Kristovu drahou muku klesá smyslů zbavena. Tu slyš jedna, druhá, třetí, poledne zvon udeří, klika cvakla, dveře letí, táta vchází do dveří. Ve mlobách tu matka leží, kňadrů dítě přimknuté, matku vzkřísil ještě stěží, avšak dítě zamknuté.